Prezident Miloš Zeman navštívil v rámci cesty po Olomouckém kraji i Meoptu. Po jednání za zavřenými dveřmi s vedením firmy proběhla krátká debata se zaměstnanci. Návštěvu prezidenta jich sledovalo na 300. Pan prezident nepřijal do Meopty náhodou, v Meoptě už bude po třetí. My o něm víme, že on tak rád sleduje vlastně vývoj vůbec průmyslu v České republice. Takže no, k těm už má určitý vztah a taky ocenil v roce 2013 našeho pana majitele státním vyznamenáním za zásluhy v oblasti hospodářské, takže už se taky trošku znají. Jsme rádi, že si na Přerov vzpomněl, no a nedávno jsem tady byla v Meoptě, jak byla oslava prostě osvobození a tak už o tom byla jako řeč, no tak jsme zvědaví, no. A chtěli bychom ho vidět zblízka, až do Prahy nejezdíme. Nikdy nešel to tak mezi lidi, tak jak Zeman. Budu strašně rád, když bude kandidovat. Jsem rád, že jsem opět v Meoptě v prosperujícím podniku, který vlastně zachraňuje zaměstnanost na okrese Přerov, která je stále ještě velmi vysoká, i když se zaplať pán Bůh trochu snížila. A Paťa vždycky říkal, já nebudu své zaměstnance nazývat zaměstnanci. Já je budu nazývat spolupracovníky. A já jsem velmi rád, že jsem v podniku, který staví díky panu Rausnicovi a dalším na paťovských tradicích a že si uvědomuje, a tím bych skončil, nejcennější kapitál každého podniku nejsou budovy, nejsou stroje, ale jsou to lidé, kteří v tomto podniku pracují. Děkuji vám za vaši pozornost. Prezident Zeman byl v Meoptě už po třetí. Po setkání se zaměstnanci zamířil do Černotína, v dalších dnech ho čekají Hranice, Libavá, Kojetín nebo Čechy pod Kosířem.